Rudolf Luskač, odkaz lovce tajgy, část druhá. I lidé věnují sběru těchto malých plodů limby mnoho času a pozornosti. Obyvatelé usedlostí v sibirských pralesích provádějí organizované česání a nezbírají šišky jen na zemi, alež prohají a lezou po stromech s takovou dovedností, že by jim záviděl leckterý akrobat. Mládežnické brigády provádějí na podzim sklizen šišek a každá četa pracuje podle předem stanoveného plánu. Ve většině případů organizují dopravu do sídlišť a další zpracování šišek lovecká družstva, ke kterým česači patří. Z dozrálých šišek se malé oříčky vyklepou, neznalé však nutno pražit na ohni, aby se rozevřely. Takto získané oříšky mají zvláštní kávovou chuť, avšak pro skladování se hodí jen oříšky zralých šišek. Dnes mají mnohá družstva v tajze své vlastní lisovny a vyrábí přímo na místě vonný a velmi chutný olej. I táru, dřevěné bečky, si zhotovují družstva sama. Tímto způsobem je postaráno o velmi slušný výdělek v době, kdy průmyslový lov kožešinové zvěře ještě nezačíná. Není přehnané, když se říká, že i s puškou v ruce může neskušený lovec bez dobrého psa umřít v těchto pralesích hladem. Zejména na jaře, kdy veškeré lovné ptactvo i zvěře nizí, tu se zdá, že vše vymřelo. Jen sem tam zapraská suchá větvička pod běhy neviditelného tvora, nebo se ozve šum letu opeřence, jehož oko nepostřehlo. Jedinou záchranou pro nahadělého poutníka jsou pak řeky, kde se třou nesčetné houfy ryb. Ale najděte říčku si řeku, když s každým krokem je cesta obtížnější, nohy se podlamují únavou a v uších bubnuje hlas vlastního tepu. Pak s vypětím posledních sil se tulák dobelhá k malému srubu, který stojí na vysokých sloupech na bezejmenné mítině. Pohnutím zvlhnou oči a tiché, sotva slyšitelné slovo díků blahořečí neznámému dobrodinci. Lovci a lovecká družstva zřizují totiž po období zimních lovů na kožešinovou zvěř v nejodlehlejších koutech pralesů sruby a uskladňují v nich potraviny. Začátkem zimy do těchto ambárů, jak se jim říká, vezou na saních mouku, tuk, solené i sušené ryby, sůl a jiné potraviny i nářadí a ponechávají část do příští zimy, kdy se zásoby doplňují. Tato skladiště nejsou nikdy uzamčena a proti nevítané návštěvě medvědů a jiných zvířat jsou chráněna jednak tím, že stojí na vysokých kůlech a jsou dosažitelná jen po žebříku, který je upevněn pod skladištěm, jednak jsou zajištěna pevnými závorami. Podle nepsaného zákoníku tajgy má každý, kdo se v těchto odlehlých krajích octne v nouzi, právo použít ze skladiště potřebných potravin. Běda však tomu, kdo by zneužíval pohostinství nebo dokonce skladiště vykrádal. I když je tajga nepřehledná i mlčenlivá, místní lovci ve většině případů pachatele najdou. Všímají si totiž i nepatrných úkazů přítomnosti člověka v lidu prázdné tajze a podle sotva znatelných stop posuzují jeho chování, záměry, ba i charakter. Musím podotknout, že nyní jsou životní podmínky v pralesích díky všestranosti péči sovětské vlády snazší. Ale i dnes vyžaduje život lovců, kromě všech potřebných znalostí, i schopností všestrannou tělesnou zdatnost, vytrvalost a smělost. K tomu se řadí ještě jiné vlastnosti, ale o tom se sami přesvědčíte. Co vás v tajze čeká, nevím, ale myslím, že o zážitky nebude nouze. Nevím, zda se vám mé vyprávění líbilo, snad se dávám poněkud unášet a kreslím vše příliš drasticky, ale berte to tak, jak je to míněno, upřímně a ve snaze přiblížit vám zelené moře pralesů a poněkud osvětli
osvětlit jeho tajúplné hloubky. Přijali jsme zajímavé líčení zaniceného znalce tajgy s povděkem. V Aldenu nás sice čekal věhnasný lovec Petr Andrejevič Čižov, ale to, co jsme slyšeli, nemohlo být na škodu. Vyprávění učinilo i na Olega silný dojem. Zabořil se hlouběji do polštářů, zamyslil se a přivřel oči. Zdálo se mi, že této cestě přičítá příliš velký význam, ačkoliv mu šlo jen, jak říkal, o soboli. Prorokujete nám, že o zážitky nebude nouze, promluvil jsem. Co kdybyste nám vyprávěl nějakou vlastní příhodu z tajgy? Rád, odpověděl Rogatkin. Chvíli se zamyslil, svraštil obočí a dodal. Povím vám historku, na kterou nerad vzpomínám, neboť pro mne mohla skončit tragicky. Vypněte, prosím, ale přijímač, ta hudba začala hrát nějak silně. Transsibirský expres byl již tenkrát radiofikován a i jinak velmi pohodlně vybaven. Kromě dvou jídelních vozů byla tu čítárna, kino, vyhlídkový vůz, ba i koupelna, holírna. Samozřejmě všechny vozy byly lůžkové, trať z Moskvy do Vladivostoku měří téměř 10 000 kilometrů. Než Oleg přijímač vypnul, oznamoval hlasatel, že se podává oběd. Rogatkin proto odložil své vyprávění až na pozdější dobu. Náš oběd se poněkud protáhl. Když jsme se vrátili do našeho oddělení, zavírali se nám oči jako ospalým kuřatům a proto jsme ulehli. Kola vagónů odbíjela takt jízdy a pod námi ubíhal kilometr za kilometrem. Probudili jsme se teprve k večeru. Připomněl jsem Sibiřanovi jeho slib. Ivan Ivanovič si pohodlně sedl do rohu polštářovaného sedadla a začal vypravovat. Bylo to v březnu, v době, kdy řádí metelice. Tajga sténala táhnými hlasy a limby naříkali pod náporem zlobných úderů vichřice. V noci byla metelice ještě zuřivější a v komíně mého srubu, který stál v hloubi zeleného moře, hvízdala meluzína, až zaléhaly uši. To byla čertovská muzika, kterou řídil všemocný kapelník, rozlobený, že brzy opustí dirigentský pult. Zima. Čas od času se ozývaly hluboké údery bubnu. Byly to však jen přestárlé limby, které nevydržely fortissimo příšerného koncertu a vyvrácený vichrem padaly k zemi. Zima vlastně již skončila, ale jaro ještě nenastalo. A proto jsem si umínil ulovit několik polárních lišek. Měl jsem na ně políčeno dva tucty želez a jednou ráno jsem vyšel, abych je prohlédl. Nevím, co mě to tehdy napadlo, ale šel jsem bez ručnice. První železa byla prázdná a netknutá. Po cestě k dalším jsem náhle uslyšel podivné bručení. Byl jsem sám, neboť i psa jsem nechal ve srubu. Mohl jsem se tedy spoléhat jenom na své smysly. Blížil jsem se opatrně k místu, odkud přicházel zvuk a co myslíte, že jsem uviděl? Dvě medvíďata na staré, velké, pokřivené bříze. Nevím, proč tam vylezla a co tam hledala. Dosti na tom, že si hovila na tlustých haluzích. Jakmile mě zpozorovala, zaprskala a šplhala do výše. Hejle, řekl jsem hlasitě, zde je krásná příležitost jednoho medvídka chytit živého. Věděl jsem, že mladí hunáčci se ale netoulají sami po lese a že někde poblíž bude medvědice. Proto bylo nutno rychle se rozhodnout. Měl jsem sebou tenké řetízky a řemínky, jimiž jsem upevňoval pasti. Odhodlaně jsem šplhal na strom a připravil si řetízek, abych jej smyčkou hodil na jednoho mladého hunáče. Ale věc se nějak nedařila. Medvídci lezli výš a výše na větve tak tenké, že se pod nimi obloukem prohýbali. Visely tam jako zralé hrušky a byly pro mne prozatím nedosažitelní. Proto nezbylo nic jiného, než čekat tak dlouho, až se medvíďata unaví a polezou naspět. Čas ubíhal a síly míšků zmizely. Jeden naříkal a prskal,
druhý bez přestání mlaskal, bručel a šihal po zemi. Ta však ležela hluboko pod ním a tomu vzalo chuť pustit se a spadnout. Proto pomalu couval jako rak na tlustou větev. Stálo ho to hodně námahy, větve se pod ním prohýbaly, houpaly a praskaly. Druhý kosotlapý nezbeda ovládal lépe tělocvik a přehmatával je rychle. Co tak v klidu pozorují cviky mladých akrobatů, vyrušilo mě silné mumlání. Při pohledu na zem mi po těle přejel náhlý chlad a zanechal na kůži hrbolky, jež mohly plně nahradit struhadlo. Pod stromem stála totiž velká, téměř černá medvědice. Nyní přišla řada na mne, abych se rozhlížel po vyšším místě a tenčích haluzích, jež by mi zaručili bezpečnost. Medvědice byla zřejmě mámou dvou huňatých výletníků, neboť jakmile ji spatřili, spustili takový fňukot a hlas, že mi zaléhali uši. Máma jim odpovídala hlubokým bručením, ze kterého já jsem si vybral hrozivě znějící výstrahu a nadějný potomci chlácholivé pozbuzení. Jeden z míšků opovrhl nebezpečím, které hrozilo od člověka, sedícího na tlusté větvi, a obratně se spouštěl ze stromu. Zatím se máma postavila na zadní tlapy, před nimi uchopila břízku a nelezla na ní. K tomu byla příliš těžká, ale třásla kmenem tak silně, že se jeho větve rozkývaly a druhý huňáč se na nich nebezpečně zakolébal. Sešlo i z pokusu prvního medvídka slézt na zem, neboť sotva se dostal na rozsah mého řemenu, prudce jsem jej po něm hodil, nehledě na to, že pod stromem na mě divoce bručila máma. Leknutí medvídětě bylo tak veliké, že zaječelo a utrousilo něco, co si na veřejnosti může dovolit právě jenom němá tvář. Můj čin a reakce medvíděte, jež se odehrály před očima starostlivé matky, vyvolali u ní nával hněvu a zuřivosti vůči člověku, jenž se opovážil sáhnout na její žárlivě opatrované mládě. Výstražným řevem projevila své rozhorlení, loncovala břízou, trhala svými dlouhými drápy kůru a poskakovala jako posedlá. Musím se vám přiznat, že mi nebylo do smíchu, neboť jsem si nebyl jist, zdali medvědice se přece jen nepokusí o šplhání a nevybije svou veškerou zlobu vůči mně jediným rozmachem tlapy, což by mi zajistilo předčasný odpočinek v rodinném hrobu na malém hřbitůvku našeho okresního městečka. Seděl jsem skrčen, ani jsem nedutal. Čas ubíhal a medvědice patrně nahlédla, že zde stojí před problémem, který nelze řešit hrubou silou. Po drahné chvíli došla zřejmě k určitému rozhodnutí. Vstala, několikrát se po mně poohlédla a pomalu se vzdalovala. Neskušený člověk by jistě přišel do pokušení, aby v tomto okamžiku vzal do zaječích. Já však vím, co medvědi dovedou. Jsou velmi chytří a rádi připravují svým nepřátelům nástrahy. Proto jsem byl stále ve středu a sledoval jsem medvědici, pokud mi nezmizela z očí. Z dlouhé chvíle jsem pak kouřil cigaretu za cigaretou, až se mě pomalu zmocňovalo pokušení přece jen slézt ze stromu, rychle doběhnout do svého nedalekého srubu, vzít pušku a psa, no a ostatní si můžete domyslit. Avšak kde si v hloubi mozku zvonil výstražný hlásek a stavěl se proti tomu, co mi našeptávala lehkomyslnost. Nic bych za to nedal, že medvědice někde číhá, aby mě při pokusu o útěk přepadla a vytrestala. Z dalšího vyprávění poznáte, že jsem duševní schopnosti tohoto tvora značně podceňoval. Neboť to, co se potom odehrálo, bylo a zůstalo pro mne dodnes nerozluštěnou záhadou. Musím zdůraznit, že medvěd dovede i v lese chodit tak tiše, že neslyší ani své vlastní kroky, než kvůli, aby ho slyšel někdo jiný. Tuto dovednost předvedla nyní i medvědice. Uviděl jsem ji teprve tehdy, když stanu napřed břízou, na které jsem trůnil. A představte si, že nepřišla sama.
Lépe řečeno, někoho si přizvala. Šla totiž po zadních tlapách a nesla v náručí vzácného tvora. Bobra. Cože? Bobra? Divili jsme se. Ano, ano, přisvědčoval Ivan Ivanovič Rogatkin. Živého čtyřnohého dřevorubce a virtuózního stavitele vodních přehrad, velikého bobra. Nesla ho tak, jak mámy nosí děcka, v náručí. V prvním okamžiku jsem myslel, že mě náhle postihly kurděje a kalí se mi zrak. Ale když jsem si několikrát protřel oči, přesvědčil jsem se, že vidím dobře. Medvědice opravdu přišla s bobrem v náručí. Nejvíce mě udivilo, že se bobr vůbec nezdráhal, nevrtěl, ani nenaříkal, ale klidně si hověl na mocných pažích velké šelmy, která, jak je známo, v každém případě, když se jí podaří ulovit bobra, spořádá ho do poslední kůstky jako pravou pochoutku. A prosím, nyní jsem se přesvědčil, že bývají výjimky a že je možná družba mezi tak odlišnými tvory. Poznal jsem, že lidské vědomosti daleko ještě nestačí, aby vnikly do tajů čtyřnohých tvorů. Pod břízou bobr se skočil na zem a bez dlouhého rozmýšlení se postavil na zadní běhy, opřel se o svůj široký ocas a počal svými dlouhými řezáky ohlodávat strom, na kterém jsem si hověl. Bobr byl tedy zcela nepochopitelným způsobem od medvědice informován, co má dělat. Přehlodat břízu a pomoci se jí zmocnit nejhoršího nepřítele všech čtyřnohých, člověka, jen se opovážil ohrožovat její mláďata. Nyní teprve jsem pochopil prohnanost a neuvěřitelnou chytrost medvědice. Uvědomoval jsem si, jakou zkázu mi připravuje a hrůzou mi vstávaly vlasy na hlavě. Tak pohotově, že se mi nadzvedávala čepice. Byla to hrozná chvíle. Rogatkin se odmlčel a pohledl na Olega. Ten se tvářil nadmíru podivně, mrkal, čel si nos a bradu, pokašlával a hekal, jako by potlačoval nával rozpaků. Pak otevřel ústa, hned na to je pomalu zavřel a vydal ze sebe jakýsi zhola nesrozumitelný zvuk. Musel jsem se moc namáhat, abych se nezačal smát. Vyprávění sibirského lovce bylo sice až po okamžik návratu medvědice s bobrem pravděpodobné a napínavé, ale další část mohla být jenom myslivecká latina. Tvářil jsem se však věřícím, přikyvoval, vyjadřoval svůj údiv celou škálou citoslovců a zachovával jsem vážnost. Nebudu dále napínat vaši zvědavost, pokračoval schovývavě Sibiřan. Vidíte, že jsem z hrozivé situace vyváza živý. Pravda, prožil jsem na bříze strašné chvíle, neboť bobr ohlodával břízu s takovou rychlostí, jako by pracoval s pilou. Počítal jsem vteřiny, kdy padne strom a já s ním, a kdy se na mě mstivá medvědice vrhna, aby mě usmrtila. Uňatí caparti nechápali, oč jde. Jejich mumlání vyjadřovalo jen radost nad tím, že znovu vidí mámu a z nedočkavosti tloukli tlapkami do větví. I medvědice byla jata nedočkavostí, kdy konečně její čtyřnohý drvoštěp skácí strom a neklidně pobíhala. Konečně nadešla osudná chvíle. Bobr dokončil své dílo, strom se nahnul, zapraštěl a padal zemi. Rogatkin udělal znovu malou přestávku, utřel si čelo, jako by ho i nyní vzpomínka na prožité chvíle zalila potem. Několikrát zakašlal, mávl rukou a pokračoval. Vyskočil jsem na halus a křečovitě jsem se držel vyšších tenčích větví, abych poněkud utlumil pád. Již předtím jsem vytasil svůj lovecký nůž, jedinou zbraň, kterou jsem měl při sobě, a byl jsem pevně odhodlán blánit se do posledního dechu. Náhle mi v uších zaznělo, jako když praskne veliký buben. Leknutím jsem vykřikl. Před očima se mi rozsvítilo modrozelené světýlko a pak jsem se ponořil do bezedné prázdnoty. Nevím, jak dlouho jsem ležel,
ale dosti na tom, že jsem se probral z mrákot a zjistil jsem, že jsem živ. Již protože mi bzučelo v hlavě, jako by se v ní rojily včely. Chtěl jsem rychle vyskočit, ale zapetl jsem se do větví. Když jsem se konečně vyprostil, skoprněl jsem. Přede mnou, věřte nebo nevěřte, se odkryl neočekávaný obraz. Nedaleko mne ležela pod těžkým kmenem skácené břízy medvědice a nejevila známky života. Vedle ní se vrtěla medvíděta a rýpala do ní svými tlapičkami. Bobr zmizel a na malé mítině bylo až na mumlání medvíďat ticho, jako v kostele. Staré pořekadlo, že jáma jinému vykopaná může být příčinou vlastního funusu, se zase jednou potvrdilo. Uňatá šelma ve své nedočkavosti a pomstychtivosti nestačila uskočit, silný kmen na ní padl a nyní ležela s rozčíštěnou hlavou ve svém velikém tratolišti rudé barvy. Nemohu vám, přátelé, ani popsat radost, jež se mne zmocnila, nehledě na bolesti v hlavě. Dal jsem se do tance k pohoršení několika zvědavých ořešníků kropenatých, kedrovek, všetečných opeřenců, kteří nikde nechybějí, kde se něco děje. Zbývá mi jen říci, že konec celé příhody je už docela prostý. Bez zvláštní námahy jsem svázal osiřelé medvědí caparty, ale za to se značnými obtížemi jsem je dopravil do srubu. Pozdě večer zavítali ke mně přátelé lovci, aby u mne přespali, a ráno mi pak pomohli usmrcenou medvědici dopravit do mého sídliště. Tak to je ta celá historie, která dodnes zůstala nevysvětlena. Rogatkin hluboko vydechl, jako by ještě dnes cítil únavu a rozčilení z dávného prožitého dobrodružství a přejel zrakem obličeje posluchačů. Potom se obrátil ke mně. Jak jste nám vyprávěl, lovil jste v Karélii i jinde a taky rovněž medvědy. Snad byste mohl posoudit, jak bylo možné, že se tak rozlišná zvířata mohla dorozumět. Přitom se Sibiřan tvářil vážně, považuje mě patrně za naivního začátečníka, který této latině uvěřil. Agronom se mlčky usmíval, Oleg byl na rozpacích a byl zřejmě zvědav, co odpovím. Rozhodl jsem se s přímaři splatit stejnou mincí. Proto jsem se slavě uklonil, pokrčiv rameny a řekl, že tento podivný případ se dá těžko odbít několika slovy. Dodal jsem však, že Ivan Ivanovič lépe pochopí, co o věci jsou tím, když si vyslechne analogickou příhodu a za všeobecné pozornosti jsem začal své vyprávění. Dělal jsem služebně v Archangelské oblasti. Byl jsem vyslán na kontrolu stavby nové mechanizační stanice pro lesní těžbu. Jednoho dne jsem šel se svým spolupracovníkem na hon. Měli jsme namířeno na rozsáhlé sídliště divokých hus, takzvaných liščích turpanů. Právě jsme se rozcházeli s kolegou u velkého močálu. Když v tom on náhle skočil rychle za strom. Zcela instinktivně jsem učinil to též, ani jsem znal příčinu jeho jednání. Chvíli jsem stál v napjatém očekávání, až jsem postřehl dva medvědy, kteří šli velmi podivně, těsně za sebou. Byl jsem od nich vzdálen asi 200 kroků a nedovedl jsem pochopit důvod podobné medvědí promenády. Zahleděl jsem se na míšky a proto se mu řádně škublo, když zazněl dunivý výstřel mého spolupracovníka Nikolaje Pavloviče Zubovova. Ještě více byl překvapen následky výstřelu, neboť jeden z medvědů se blesku rychle otočil a pádil přes palouk, jako by mu hořela koudel pod krátkým ocasem cili, čili kelkou. Podotýkám to proto, že v daném případě hrála medvědí kelka nejdůležitější úlohu. Zatímco první míška zmizel mezi stromovým, zůstal druhý jako skamenělý na místě a já sotva věřil svým očím, když jsem zpozoroval, že Nikolaj Pavlovič běží k medvědovi. Avšak ještě více mě udivilo, když odvážlivec přiběhl přímo až k medvědu,
uchopil ho za něco, co držel v tlamě. A pak přišlo další překvapení. Můj společník si totiž zavěsil pušku na rameno, klidně vykročil a vedl Míšu jako poslušného beránka za sebou. Nevydržel jsem na místě a běžel dvojici vstříc. Co jsem uviděl, bylo přímo ohromující. Zubov držel totiž v ruce krátký medvědí ocas, kelku, do níž se medvěd zakousl a nechal se takto klidně vést. Co to povídáte? Ozval se Rogatkin. No, říkám, že Zubov vedl medvěda číslo dvě za kelku, kterou mistrnou ranou odstřelil prvnímu medvědu od zadku. Můj kolega byl opravdu skvělý střelec. Údiv a bezmocná rozpačitost se zračila v Sibiřanově obličeji, ale já jsem zůstal zcela vážný a pokračoval ve svém vyprávění, aniž jsem pohnul brvou. Byl to popravdě výjimečný případ, s jakým se málo kdy setkáváme, neboť medvěd, kterého vedl Zubov, byl totiž téměř slepý a první medvěd mu sloužil za průvodce. Přisleplý Míša se vždy držel zuby jeho kelky a tak spolu chodili po lesích. Je to vzácný případ kamarádství mezi zvířaty a dokazuje, jak si dovedou vzájemně pomáhat. Mlčky jsme dovedli medvěda za odstřelený ocas domů. Nemluvili jsme proto, abychom ho lidskými hlasy zbytečně nepolekali. Ostatně si tento medvědí invalida rychle zvykl na nové prostředí ve stavebním sídlišti a stal se miláčkem všech a jo, a když nezašel, žije asi podnes. Přerušil mě Rogatkin, jehož obličej poněkud červenal. Na okamžik se v oddělení rozhostilo ticho. Agronom byl první, kdo je přerušil, nebo se dal do srdečného a nakažlivého smíchu, ke kterému se ostatní postupně přidali. Půjčka za oplátku, konstatoval suše Olek a třel si ruce. Běda vám, Ivane Ivaniči, váš pokus pověsit příslušníkům zeleného cechu bulíka na nos ztroskotal jako skořápka v Zeleném moři. Víte přece, že podobný hřích se trestá podle starého zvyku sibirských chlapců? Rezolutně prohlásil Cholkin. Ale platnost tohoto starého pravidla byla vždy omezována jenom na Sibiř. Pokoušel se protestovat Rogatkin. Dobrá, tak počkáme, až budeme projíždět tajgou. Pohotově odvětil agronom. Návrh byl přijat a Rogatkin za všeobecného smíchu odsouzen k pokutě podle sibirského zvyku. K aršínu vodky. Tato stará míra, tedy aršín, odpovídá asi našemu loktu a převedena na metrickou soustavu měří 71,2 cm. Nezasvěcení se jistě zeptá, od kdy se líhový nápoj měří na centimetry. Věc je však jednoduchá. Pokutovaný je povinen vypít nebo zaplatit tolik kalíšků vodky, kolik se na čáře 71,2 cm dlouhé může těsně vedle sebe postavit. Sibiřan se obrátil ke geologovi a pravil humorně ponurým hlasem. Vidíte, Olegu Ivanoviči, jaké nepředvídanosti se mohou přihodit již cestou na Sibiř? Mějte se na pozoru. Oslovený se slavně usmál, svraštil koutky ús a procedil mezi zuby, jen aby mě nepotkalo něco horšího. I to se může stát, prohodil Sibiřan. Cesta tajgou není procházka. Lec, kde vládne podivné šero, které nedovede pročesat ani slunce zlatým řevenem svým paprskům. Nedovede proniknout pod neprůhlednou střechu smrků, jedlí a limb, aby uhasilo svou věčnou žízeň a vysálo vláhu země. Sibiřan zase kreslil výstižnými slovy obraz tajgy a všichni jsme pozorně naslouchali. Musím podotknout, pokračoval, že tam, kam nemůže světlo, utvořila vlhkost půdy vhodné podmínky pro nepříjemné zjevy, močály a bažiny. V pološeru svítí mechoviště močálů podivuhodným svitem. Ve všech odstínech zelené barvy a lidské oko by se radovalo, kdyby nohy se nebořily hluboko do mechovitých polštářků, jimž nechybí ani přepichové, ale velmi nebezpečné pérování. Řídká, místy velmi hluboká,
všepožírající kaše. Běda tomu, kdo se zde ocne. K tomu připočítejte ještě různé šelmy, které se zde potulují, a máte další obrázek z mozaiky Zelené říše. Tak z toho nemám strach, prohlásil jsem rozhodně. Rogatkin se na mne tázavě pohlédl, aniž něco řekl, a proto jsem pokračoval. Hltali mě močály v Karélii i ve Valdajském kraji a nemyslím, že vaše tajga bude horší. A co se šelem týče, předpokládám, že dobře mířená kule se ani v tajze nemine účinkem. Víte snad sám, že se někdy stane, že jedna kule nepostačí, pravil Rogatkin. A najdete-li čas k druhému výstřelu, záleží často na okolnostech, nebo chcete-li naštěstí. Nic ve zlém, když vám v této souvislosti posloužím příslovím, které praví, když je štěstí unaveno, sedne si i na osla. Byly okamžiky, kdy jsem si toužebně přál, aby se toto přísloví osvědčilo i v mém případě. Propukli jsme v bujný smích, k němu se přidal i průvodčí, který nám přinesl čaj. Bavil se tak, že nás všechny div nepolil. Ještě dlouho do noci se protáhl hovor o pralesích. I noc strávená v uhánějícím expresu má své kouzlo. Moji spolucestující již spali. Já jsem však pouze odpočíval, neboť mě stále něco nutilo otvírat oči a hledět na tmavou projekční plochu okna vagónu, na které se míhaly podivuhodné obrazy noční krajiny. Když jsme projížděli lesem, ozýval se hluk kol slabou ozvěnou jako monotónní doprovod. Tmavé, poskakující obrazy stromoví léhly na okno, byly však porušeny světlem měsíce, který na chvilku rozhrnul oblačnou záclonu. Pak se zdál les ještě mračnější než ve tmě a stíny mdlého světla prodloužily stromům větve, roztahovaly kmeny, kolem nichž rejdily jako malé ohnivé mušky jiskry z komína lokomotivy. Jaká asi bude tajga? Písněmi opěvovaná i proklínaná tajga, z níž si příroda vytvořila hradbu. Les, kterým jsme projížděli, nebyl tajgou. Byl to obhospodařený les, kde ve dne vrněly motorové a elektrické pily, rachotily traktory, auta a skřípěly výložníky jeřábů, nakládající pokácené kmeny. A přece se zdál tento les jiný, nežli lesy evropské části Sovětského svazu, leningradské, karelské nebo novgorodské. Vědomí, že tyto porosty jsou tykadly záhadné tajgy, vysunutými k železniční magistrále, činilo je v představě lidí zajímavějšími. Říkali o nich, že jsou předsíni zeleného labyrintu, kde číhá nejeden, ale tisíce minotaurů. Ostatně je mnohem více lidí, kteří se do této říše pralesu a hor bojí, než těch, kteří ji milují a nebo se jí dokonce obdivují. Náležel jsem k obdivovatelům, ovšem s notnou dávkou respektu, neboť jsem slyšel mnohé, co si již předem vynucovalo jistou úctu, ale i zvýšenou zvědavost. To, co nám vyprávěl Rogatkin, vyvolalo ve mně ještě větší nedočkavost a tou po chvíli, kdy s puškou a udicí vkročím poprvé do mračného velechrámu Zeleného království, kde po tisíciletí vládl drsný zákon přírody a žili lidé zocelení v boji s živly, které nikdy nikdo neskrotil. Noc je spojencem čtyřnohých i okřídlených lupičů tajgy, kteří se plíží a bezhlučně poletují, aby za tmy prováděli zbojnické dílo. Sad právě v této chvíli stál na úpatí skály větřící tygr a tlupa jelenů burácela v úprku tajgou. Hluk prchajícího stáda se postupně vzdaloval, mísil se s monotónním klapáním kol vagónů a umlkal v tichu noci, která kladla své těžké černé perutě na les i lidi a nutila i mne ke spánku. Další cesta na Sibiř uběhla velmi příjemně.
Rogatkin i Cholkin byli neúnavní ve vyprávění a samo vybavení expresu poskytovalo dostatek příležitostí k zábavě i rozptýlení. Naše malá společnost se úzce spřátelila a snad jenom Oleg Ivanovič byl zdrženlivější a vážnější, než bylo jeho stáří přiměřené. Jen občas se jeho tvář rozjasnila, jako by zapomněl na něco, co ho tísnilo. Byl veselý a překvapoval svou vtipností a duchaplností. Zápětí však opět upadal bez zřejmých důvodů do mlčenlivosti a přemýšlení. I agronomovi bylo jeho chování nápadné, mínil však, že mladí vědečtí pracovníci se někdy zahloubají do problému, na kterém pracují, do té míry, že všechno ostatní ustupuje do pozadí. Snad měl pravdu, ale rozhodně bylo podivné, že geologa mohli tak hluboce zaujmout soboli, o nich tvrdil, že jsou cílem jeho cesty do tajgy. Postupně se naše společnost zmenšovala. V Krasnojarsku se s námi rozloučil srdečně agronom Cholkin a v Irkutsku jsem pevně stiskl ruku úřednímu znalci kožešin Rogatkinovi, s nímž jsem se velmi spřátelil. Slíbil, že mne při první příležitosti navštíví v Leningradě. Oleg Feklistov vystoupil v čítě. Ujišťoval mě. Vyřídím tu své věci za několik dní. Hořím přímo nedočkavostí, abych už byl v Aldanu u Petra Andrejeviče. Naschledanou v Tajze. Vlak mě unášel dále na východ. Zbytek cesty uběhl bez jakýchkoliv zajímavostí. A když jsem konečně vystoupil na stanici Skorovodino, byl jsem rád, že mám dlouhou jízdu už za sebou. Poptával jsem se po vhodném vozidle, které by mě dopravilo do vzdáleného Aldanu. Konečně jsem se dozvěděl, že za chvíli odjíždí poštovní vůz. Nebyl sice zřízen na přepravu osob, ale dobré slovo a podivuhodná skutečnost, že jedu až z dalekého Leningradu, abych lovil v Tajze, přiměla řidiče, že mi vyhradil místo v kabině. Po nové silnici se sta rychle ubíhala. Za 9 hodin jsme překonali vzdálenost 520 kilometrů a dojeli do městečka Aldanu, ležícího v jižní části Jakutské autonomní republiky. Zde bydlil sibirský lovec Petr Andrejevič Čižov. Jehož pozvání mě přiměno vykonat tak dalekou cestu. Vyhledal jsem jeho rodný dům, kdy jsem byl srdečně přivítán. Petr Andrejevič však nebyl doma. Jeho sestra mi sdělila, že čekal 2 dny na vzácné hosty z Leningradu, pak ale odjel do malé osady Vertlovky, kde vyřizoval své úřední záležitosti. Od biologa Redkina dostal zprávu, že sice nepřijede, že však pozvání využije jeho synovec Oleg Ivanovič. Další očekávaný host, profesor Gulkov, neoznámil, že z jeho cesty sešlo, neboť spoléhal na mne, že omluvím jeho neúčast. Pokud jde o mne, neuvedl jsem přesný den svého příjezdu. Napsal jsem, že přijedu někdy kolem 15. srpna. Služební záležitosti mě však zdržely a tak jsem se odstl v Aldanu teprve 20. Vysvětlil jsem hostitelům, že můj spolucestující Oleg Feklistov přerušil jízdu v čítě a přijede až za 2 nebo 3 dny. Nechtěl jsem však na geologa nečinně čekat městečku a rozhodl jsem se, že odjedu za Petrem Andrejevičem do Vertlovky. Tato vesnička byla vzdálená 250 kilometrů od Aldanu a v první chvíli jsem byl bezradný, jakým dopravním prostředkem vzdálenost překonám. Díky přímluvě Čiževovi sestry jsem našel vzácné porozumění u okresního dopravního úřadu a příštího dne jsem usedl do kabiny nákladního auta. Jelo směrem k Vertlovce. Cesta se vinula úzkým žlebem mezi řadou sopek, sice dávno vyhaslých, nicméně typických svým tvarem, zdůrazněným ještě černými hřbety kopců se žehlými požárem. Údolí se později rozšířilo a vůz podskakoval pod zelenou střechou obrovských borovic a břidic po hrbolaté, měkké cestě. K dovršení všech radostí spojených s jízdou byla cesta poseta velkými kabeny a hlubokými výmoly. Místy zapadala kola vozu do bláta až po nápravy a 2x jsme uvázli v řídké kaši tak, že jsme nemohli z místa.
Řidič byl na podobné věci zřejmě připraven a náležitě vybaven. Bez dlouhého přemýšlení přivázal na strom kladku, zapjal ocelové lano za disk zadního kola, zavěsil za nápravu, spustil motor a zařadil převodovou skříň. Lano se pomalu namotávalo na kolo a vůz tak vybředl z bažiny. Ovšem, řidiče bylo pak těžko rozpoznat od čističe stok. Nestrácel však náladu. Otíral si bláto a vesele vykládal. Jak vidíte, není k nám tajga právě ohleduplná, ale my to z ní vyžereme. Támhle, sotva 200 kroků vpravo, tam už je vytýčena nová cesta. Až ta bude hotová, pojede se jinak. Několik zvědavých kropenatých ořešníků poletovalo s křikem nad námi a hlásilo želené říši, jež se kolem nás prostírala v netknuté své ráznosti, že se zde dějí nepochopitelné věci. Sledoval jsem jejich let a zdálo se mi, že v tmavém pozadí, vroubeném neprůhlednou stěnou honšin, se vznášejí záhadné postavičky. Připomínali strašidelka z pohádek. To jsou leťagy, vysvětloval řidič. Jsou jich tady spousty. Sotva se ořešníci rozkříší, kloužou tito plachtaři z vysokých stromů do houštin. Šlo o poletuchy, druh veverek. Jejich zadní běháčky jsou spojeny s předními zvláštními záhyby kůže, která působí při seskoku jako padák. Patrně byli mezi poletuchami zvlášť nadaní leteci, kteří tak dovedně využívali svého přirozeného plachtařského zařízení, že se přímo houpali ve vzduchu. Huňatých chvostíků používali jako kormidel, míchajících se jako blízkavá pometlíčka záhadných tvorečků vykouzlených tajgou.